Čau, tady tady je Michal a Sekir. Čau tě. A vítáme vás u pátého dílu naší série, tady kde jsme na Large Biomes. A dneska to bude takový pohodový díl. Já jsem od minule malinko hrál za kamerou, Sekir tady od minule vůbec nebyl. Což je už více jak čtvrt roku. A i dneska mě to dalo přemlouvání, aby jsem ho sem dostal. Že? No. No, jednak když se nic nepokazí, máte v rohu videa za kterou pohled, tak jo, či já si pouštím stopky, dneska máme sobotu, 24. června, teďka je, no, 9.20, takže něco po 4 na 10 dopoledne, tak stopky běží, já mám tyhle shadery, za kterou ukážu tak taky. Nemám za žádné. Ne? Co se stalo? Nevím, nechcem, potřebuji. Okay. Tady vidíte, že jsem malinko 10.5. hrál za kamerou, teďka někde vám začnou běhat skrýty. Tak tady ukážu, co jsme vzali. Takže tady máme Fortune 3, Fortune 2 a LUL 3, ten Fortune 3, za to jsem rád. Viděl jsi to vůbec? Vidím. To tady na to. Já si myslím, že máme vystaráno. No. A tady. A vyspíme se. Do noc. A ještě nejde. Takže tady vidíte, na jedno z těch bychom chtěli dneska jít, tak je kam bys chtěl jít, když si to pro nás si souřadit se, jak to máme. ...6770 a minus 7000. To můžeme jít do té mesi. Chceš mesa? Chceš jít 20... Chceš jít 15 000 bloků po zetku? A další 12 000 po X-ku. Pojď spát. Popravdě mi přijde, že běž ty Spikes. Když se na to podíváš. To máš. Tak můžeme jít tam. Je Spikes máš X-ko kladný, my taky máme X-ko kladný. Z-ko akorát 7 000 bloků, tak jdem tam. OK. Mesu se necháme někdy jindy, takže... Počkejte, že já se to napíšu. 12... 450 minus 982. Což je... Kudy je Z-ko? Tudy. Tak. Čekaj, já zapněl FPS-ka, nech to můžu vidět. FPS, to mám modern lidi, zapnout to si vypněl. Je. Nech to pěkně můžu vidět. OK. Takže řekně tam tudy, to je tak. Oh, co, tam je Z-ko, takže celkem těší dřív na to X-ko na těch 12 000 nebo Z-ko, těch 7. No X-ko vlastně 12 není, to je jenom 6. Z-ko je... Z-ko je tam za tebou. Tam je těsně. No, tamhle cedrka je minus 987. To však jo, a tady se ti Z-ko musí snižovat, my jako musíme jít do kvůli. No, ty jsi tedy pojedl Z-ko 7, si pojedl, nevím proč, a musím se počul. No, to jsem si možná přešek. Můžeme jít Z-ko. Takže tady tudy. Tady vidíte naši krásný baráček, od ní minule se tam nic nezměnilo. Kam, že tráva tam narůstá. To je dobře. Okay. No, dneska tohle pohodový díl. V tom příští bychom asi zkusili tu mesu, co ty na to? No. Víš, tam se to nemůžu představit to jít, ale... To asi bude na dva díly. Ale, kejvka, tam někdy můžeme zajít. No. Souřadit se mám. O, to taky vypadá dobře. Jak se Kyl byl včera na akci, tak povídej, jak jsi to užil. To je dobré, přišel jsem na 3/4 jedna ráno. Vidíš to. Já jsem šel spát o půl druhý. Já, okolo jedné jsem šel asi spát, trošku si vypnu mraky, tyhle jsem to rozdělal cez textury. Já mám jako mám to shadery. Já taky mám mraky vypnout. To vypnu cez textury. Co shadery mám pokaždý, když jsem na povrchu. Vypínám jako, když jsem v podstatě ve konečné sérii. No. Já s některými se dá hrať, aj pod svojím. Tak tady s těma se to vždycky taky dál, ale stále by to mrtě torček. No. Tak jsem ti poslal ty screeny, jak to s nima vypadá. No. Takže víš.
Pozorám, že rámka se nějak nezaplňuje zatím. Já mám rámku zaplňovat teďka na 800 mega. Já na... Ani ne 200. Já teďka taky, na 200. Z těch 8 giga. Skáčete. Tam 5 giga, teraz mi to překročilo. 200 pade, no. Jo? Jako se to značíte. A kolik ty máš vlastně celkovou rámku v tom? 8. 8. Ale možná budem kupovat 16. 16? Ale nebudem to kupovat, lebo v tom tu počítači jsou také bezpasivné ochladění. Takže si kupujeme asi nové úplně. Ale zatím to stačí. Jo, 8 stačí. No. Tam tak 16 je 16. Tak ale on už potom... Je to takový hlavní hra, jako je ten Minecraft, to stejně už moc nepoznáš potom. Tak na Minecraft to nebude. Tak na co? Tak na další hry. Například? GTAčko 5 těž dospotřebuje. GTA je mu tak 5 giga. A to nemám na nejvyšší. Mám to na tak very high, až high. Tak tam to stejně neomezuje ta grafická karta. Ty detaily, není to kramka. Tak když 16 giga se potom nehodí na strip videa. No ale poušť. A poušť už máme. Je to poušť nebo to jenom nějaká pláž? Asi poušť. Ty vidíš přece jenom dál než já. Tak na servě je 50 čankov, tak toho až tak bude nevím. Ale mám pocit, že to stejně není tak směrodatný. Když jsem se to testoval v synku, tak mám pocit, že si načte víc, ne? Když si nastavíš. Takže si načte víc. Tam to nějaká ještě pokračuje. Jo, vidím. Tak ono stejně tam tisíme, je to x, že tam nic to nevím, žádný prodloužení není. A nevím, jestli tady ten použije, to spíš přijde jako pláž, ale nevím. No. No, jak jsou to ty large bombs, tak se to těžko pozná. A ty jsi dal tady teďka jaký shadry, ty to kapik? Mhm, ale zmením si nějaké. Dám si vykladit něco pak. Kapik 13 Auvergne z nějakého auta. Akorát je Kyr? Jsi celkom pěkný. No. Máš dřevo? No, mám. Uděláš prosím ti loďky? Já to musím přiznat, že jsem nepřipravený. Já, díky. Zůstal ti ještě nějaký? Ještě mám 7 surového. Jo, krafták máš? Nic sama. To my jsme blbci, víš proč? No. My jsme teoreticky si mohli udělat jenom jednu loď. Tak to je jedno. Tak nevím. Tak, máme tu moře, takže já si dám F5 a budu koukat po chrámu. Ocean. Já velmi nevidím pod tou vodou s tím šejmem. Já to můžu zkusit, jako já vidím... No vidím takový černý, ale jako že k němu nějakou tmu to se říct nedá. Já jsem tam něco vidím, je to takový vyvýšený. Kaj? Je tam. Jo, tak tam vidím. A to vypadá, že spíš je nějaká hora podmořská. No. No, hora to je... Tak, taky už jsme urazili 2000. A máme na to těch 8 minut, dáme. Tak zase objevujeme svět, už jsme dlouho nedělali, co? No. Na poslední před mými díle. Jsi vlastně šel ty, co? No. Tyjo. Když se může teďka na to někdo třeba koukal před tou hodinou, a pro nás to je skoro půl roku. To je X-Captain, kolik? 12 tisíc? Ale máš to v chatu, tak počkej, 12 400. Tak zkusíme je trošku šikmo? Aby jsme měli jakoby obě dvě. Možná. To jsem chtěl právě. Takže. Pluj, loďko, pluj. Dál po proudu jak veselé. Život je jen sen. Máš tu písničku?
Úplně to teďka mě svádí, chci to furt zpívat v duchu. Tak něco pojďte, ať to nezačnu jít na hlas. To by nedopadlo dobře. Tak pojď. Jak se chtěl, iba more, všadě, vidím. A jenom Ocean, ne, ten Deep Ocean, ku podivu. No. To čekal, že to aha, tam něco. Ostrov? Se vynerme, a to je něco maličké. Aha, já to ještě nevidím, takže nevím. A už to, to vidím. To napravo. Ale jenom klasická, není tam ta vysoká tráva. A nějaký písek. No, zajímavý ostrůvek. No. Tak. Jak zakrý povídej, jak jsi teda včera užil tu akci? Dobrá, bo. Já? Zopakoval bys to? Dneska no. Byla druhá část? Co to tam bylo za akci? Aha, tam zase něče je. Aha, vidím to. A to tam se něče věc generuje. Jdeme tam? Chyba. A to tam bylo za akci? To bylo ukončení sezóny. To asi jebe něčo. Čurky tu jsou. A těch máme dost. Díky prvním dvou nebo třem dílům. Je tady něco? Ale jo, je to tady. Je tady něco. Takže tak čekej na mě. Super, proč mě zatím šejt nějaký. Jaké? Čekat je to. Jo, ten krok já sám nechal, no co? Jo. Ne. Přesně ty dva bloky, ty to máš štěstí. No, to mám za sebou. Takže tady máme to vypadá na planině, co? No. Takže já se tady skácím. Ty to mají rozestraně, to se mi nepáčí. To si nechám kuta. Jo. No já skácím tamhle ten strom. Jau, sakra. Já zabrám tento či na levo. OK. Teď mám taky nějaký dřevo. Já musím furt využívat Zekira. Slípky. Mám je zabít? Nebo je tady necháme? Jako chceš, tak je do ně potřebuje. OK, a sapling si vezmu, se dá hodit. Fak, jedna díra to musela být. To si mě skoro všiml. Tak bacha, tady potom další díra. Ale hlubší. Je noc, takže... Shadry asi vypínám. Já uvidím. Zatím vidím. Takže já bych se viděl, ale nevím, jak by to bylo na viděl. Je. Yeah. Co, on YouTube to trošku no. Zpracuje. Tak to vypadá, že je nějaký větší ostrov tohleto. Že tady zase před náma moře. A co jsem se potom koukal, ty spikes jsou asi 3000 bloků široký, takže volat potom nouze nebude. A já si tady to vyskynu, to vypadá dobře ten západ slunce. Čekej na mě. To mi zase něče. Kaj. Tam nedá napravo trochu. Jo, já se to vidím. Tak, jedem tam nebo jedeme rovně. Tak můžeme jít zbytek okolo toho. OK. Tak následuj, já to ještě furt nevidím. A, už se mi to načítá. Co to je? Hory? Hory? Zapněl. Extreme Hory. Astrande. Asi. To je Deep Ocean. Já? Yeah. To je tam, tam není Deep Ocean, 3000 bloků odplněný a tady je pár bloků. No, to už je Ocean. Aha, ale tam byl. Jak jsem byl předtím. No, a já sama. Co? Co zase? Takže 7000 a minus 3 máme, takže... No, těšíš se na spikes? No. Je také rovné, všetě to more. Taky na to koukám. Počkej, já jsem asi taky ty shady, jak čekajíš, tak... Přece jenom.
Je možno bys to nějaké šel, s kterým by se to dovalo. Já si to vypnu. Ježiš, to je nezbyt ta voda. Jedem? Zase nadává něco? Jedem k tomu, nebo jedem rovně? Tak okolo. Okej. Okay. Dobře, to je pravda, že tam je to tak s kotím směrem, takže... No, tak vodou je to rychlejší asi aj po pobevní. Asi jo. Tak proč to nevyšíš, tady asi to budeme, možná? Asi musíme jít cestu. Taky tak. Ale vypadá to, že to je zase pláž. To zase nebude, už to bude zase ta pláž. Asi pojďme okolo, iba. Okolo? Tak jedem za tím. Tak jak to tam bude, okolo nebo přes? Tak pojďme cestu. Ok. Loďku k sobě a... Někdy si hraje na potápěče. Tady, tady jsou nějaký planiny. Nějaké to vypadný to ne. Hele, ovce, my zabijeme a neuděláme si postele. Dřevo máme, takže dá si už zabít tři ovce. Pojď sem. Jedna. Zabíš? Dva. Ježiš, tady je ovcí. Tři. Kde si mám crafting? Jo. Tak. Máš ty crafting? Okej. Tak. Stavím sem. Beru postel a... A tady to vypadá, že nějaký větší kus pevniny. No. Já šejdry nějaké zase. Vypadá, je to zapotné. No. Kyr, máme dilema. Jít lehce do hlavaté moře, nebo jít rovně, kde pokračuje pevnina. Vyber si. Asi cestu má dáš, aby se možná nějak šikmo pomalu. OK. Kolik je vlastně to x? To tomu x. 12 000 a minus 900. Ale zatka se budeme mít rychle, už máme minus 3 000. A to 900, takže minus 900. To budeme šikmo, tak to pojde obě dvě. Celkom rychle. Jo. Já jsem teraz běhal šikmo, musel jsem se škrabil, nemohl jsem hýbat myško. Jsem běhal jsem jako takto. Já jsem to viděl. To je celkom hard. A teď jsem to ještě pokračuje. No. To je panečku pláž tohle to. Ne jak ty mrňavý paskoly, co jsou v klasickém světě. Hm. No. A víc mě překvapuje? No. Je to už vlastně čtvrtý nebo pátý planiny, který máme. A žádná vesnice. Nalevo. Hm, to zakříko. Trošku. Jsem tam viděl také poty iba. Já jsem viděl ten kostel, jsem si říkal, to je skrze šutru nebo to je z koblu. Takže plodiny brát nemusíme, protože... Má to trošku bugo. Je taky. O, už pohoda. Takže plodiny brát nemusíme, že ty máme, mají tu kovárnu? Asi ne. Ale knihařice by se hodil. Ty mám už taky, ale říkáš takhle. Tady jsou taky tak další. Se hodí. Tady jsou taky další, tak já vezmu. Koliko máme knížek? 21 má. A taky. Takže já si vyskrinu souřadice a čekám na druhé straně vesnice, než jak jsme přišli. Se pozrím ještě z kostela svá. Tak mě aspoň uvidíš. Jak to tu vyzerá? Chtěl za kyr. Neskočil jsem to. To jsi neskočil. Jsem se na strechu toho domu, ale chyba blok. Jo. Tak půjčíme. Tak ještě jsme šli takhle šikmo, protože jinak jsme na to vlastně nic nenarazili. No. Jaký les. Vidím. Vyzerá pěkně s těmi šejdrami.
Vidíš jo, jeden, já Prostě jsem už ty dělal ty stromy, šindry. trošku vyzerají jako solskou Minecraftu, ještě také jiná textura na nich s tím shaderem. Já tak počkal jsem, taky zapnu ještě šejdry. Když je ten. Já jsem to na stromě někde. Vesnici, nevidím už, tak to je jedno. Počkej, já si dám... Auto poise maybe? Oh, to je až jedno světlo. A bubil cesto bloky, škoda. Abo ty to. Abo si dám mining code, je srdíčko. OK. Spodně nám jako ten mermý. Pst. Já vyskáču na stranu, on skočí dolů. To mohlo jít tak narosle. Shut up, TeamSpeak. Co se TeamSpeak? No, něco tam. Já jsem nic neslyšel. Já tu skáčem po stromech. A pod stromy. Takže... Tak co, ale všechny to se baví ten cečko? Když teďka jako hrajem? Tak mám teraz trošku chod na to, jsem tak dostal. Můžu už podělat ten test. Já bych si už zahřel trošku pořekanovat Rusáka s dílom. A furt ta stres. Tyhle, to bylo těsné. Pak. Já jsem to vyskočil, zaskočil jsem z toho. Takže ty bude stěhovat, alebo nie? Já nevím, jako je tam... Jako líbí si mi, že přidali zase tu možnost Artem do chaty. Ale jako... Nevím, písměny. A čo to si chce, má vejít ve dvojce? Ne. Mají zničit baťáka. 25 APčko. Umaj se bratu to povidělo. To desítkové, hej? Mhm. Takže bude střílet za 400 a bude mi penetraci 290. Ale zase mají buffnout ty francouzský TRčka. Fochela takový. Když se možná vyskáz. To je dost OP. Přijde, že tam, jako, že tam forš dlouho probíhá, jenom to devítka je dost OP. Devítka jo, ale desítka ne. Jako mít mezi nábojem a 5 vteřin, jako... Nevím. Tak dávat 750. Zas ten Laffen Trigger, jest to bylo trošku těžší hodin. To mělo 4 náboje a nabíjalo to 2 sekundy, mezi dal 700. No právě. To bylo vlastně dělo ze stovky. No. No, a tam byla tak... ještě ta 128, čo má 6 nábojů a dávalo po 500. To bylo těž blbost. No už je tak, ale myš, tak ten Laffen Trigger to byla přímo výsměch tomu Fochovi. Dobře, tak když jsem to hledal Hčko, tak to bylo samé. Tak Hčko, ale Hčko jsi musel mířit na tu věž. To znamená mířit na ten spodek. Že spodku jsi na to Laffen Trigger hrál raz a prostě jsem stěhal šestku. Že jsem dostanu na odbuku. A prostě jsem iba střílil. Tak to jo, to akorát střílíš a nabíjíš. A stojíš někde vzadu v křoví. Obrovské metra, když iba stojíš a střílíš. A trafí za jazdy. A víš, co je sranda? Takový trolítko. GVE stovka. Bolo. No je pořád. Teraz je sranda Bčka desítka, věr. Stane, ale ti to zastu. No ok, já taková GVE stovka, jestli myš, jak to má aspoň pancíř. Takže když to hraje nějaký kit v lightu, tak pak brečí, že to neprostřeluje. A taky, ty jsi mi kde ztratil? Kecám, kecám lodku a... Po stromu skáčem. Já taky, já jsem na stromě, já nevidím tě. Čekaj. Jaký máš souřadnice? 8650 a minus 2400. Já mám 8700 a minus 2500. To nejsme moc tak daleko od sebe. Hmm. Ale tak víš co, vyběhneme z toho lesa a pak se někde sejdeme, OK? Tak já zač jako nic nikdy nevidím. Já taky ne, ale... A měl by skončit. Alebo? Ne, to je zase. Zase změním šejdy. Já prostě běžím všechno a... Takže se za chvilku budeme mít, to ještě nějakých 1000, necelých a... Víš, a já tam si asi stěhně vodko. Test, test? Takže... No. Víš, co taky je? Vodko asi těž nemá, co to jim baví. Můžu asi vyskovat mi je stojko. Nechal to začne bavit znovu. Oh fuck.
No, jestli až od toho topového dělá s tím stokovým, nevím, nevím. Je čtyřka za štokovým dělovým za strašně směšný. Ale aspoň, že tady je čtyřku, už má to topové dělo vyskované z předložených tanků. Bude tady se dělčeno, to je desítka, bude stejčku. Oboje jsou 100,54. Jedině jsem našel. A jich to celkem dost. Dyně máme, jo. Jo, ty máme. Minimálně v těch druhých je asi 10. To je nás never ending. Taky? No. Mám nápad, ten nás vypadá, že nekončí. Tak, sraz na zetku těch minus 900, kolik? 80? Budeme nás okay. Minus 980 a pak se nějak najdeme pod na X, OK? OK, tak je, takže můžeme tím jedním směrem. Takže pojďem všichni. Já taky. Třeba se potkáme. Nevím, kolik máš teďka souřadnice. X mám 8900. Aha. A Z-ko? Z-ko 2000 skoro. Minus. Pak. Tak to jsme nějakých 300 bloků od sebe, že já mám xko 9000. To určitě. Já mám xko 9000 a zetko minus 2200. Tak to jsme se nějak úplně oddělili. No. Ne, tak se to stalo. Viděl na poschodí, jak si běhal mezi stromami a potom možně. Já jsem potom vyběhl na stromy a pak jsem běhal po stromech. To mám nějakou hru, kterou musím teda zapskákat. Já to mám zase jezero. No já mám pláž. Pláž? Tak a tam je zase les. Dělej. Velký lastr. Já jsem našel podvodní trhlinu v řece. Tak mám souřadnice. Tak je 26 minut natočeno, takže to v pohodě stíháme. Tam potom asi do videa přidám nějakou hudbu do toho. Jo. A oba pustím něco teraz. Co pustíš? Z YouTubeka? Nebo z počítače? Z YouTubeka, počítače radši ne. O tom dělám nějaké zastavené. No, kopíraj songy. Tak. Můžu být Jirko. Tak mi to je stejně jedno, protože já... Ha? Já jsem to byl na pláž. Mám zetko 2000. A jsem na pláži. A to vypadá dobře. Ty jdeš občas takhle teď na něco. Tak. A tam to pokračuje. Skrýmu se tě napijem. OK. Co tam máš za pití? Mám kávu ještě. Pofut. Co pak? Co se děje? Nevím. Kujko jsem na MCčko někomu to odlu. No točíš. OMG. Točím. No dobré. Co? Byl jsem na pláži. A potom ať někam vyprdel. Já jsem taky byl taky na pláži. Jaký byl souřadnice? Minus 1700. Tisíc? Já mám 1600, počkej, už možná mluvíme o ty samý. No je x-ko ještě, tak jdem asi pokračovat. Já mám x-ko 9000. Kolik ti? Počkejte. 8700. Počkej, jak jsme se tak daleko od sebe? Tak já vidím na strom a mám. Přesně ti povím. O, počkej, toto potřebuje screen. Tak screenuj, screenuj, pak pošleš. Já se taky screenuj. Tak toto, toto hej. To znamená, že možná ještě trošku tichší. Tak. No bojíš co, kašlem na to, potkáme se na těch 900. OK. A bude noc, nevyspíme se? Nevím, jestli máš teďka někdy poblíž pevninu. Mám. Já taky. Tak uspím. Počkej, já taky.
Tak, Pak běžím dál. počkej, jaké je to? Co? Počkej, tím jsme... Počkej, zastratil. Tak, dobré. Jsem však teď Ty si vždycky pomůžu. Hej, ano, se já mám celou stranu, prostě přesně. Teda ale tenhle nás je fakt, no. A za kýra už mám zní bájom. A zatím stává z Vlastně skončil. bažína. Já planiny, zimní bájom a nos. Pěkná Takže kombinace, no. oďka. O, to vyzerá těž dost dobré. Screenuj. Kámo, tak s tím to asi drilská naše jedra. Taky našel jsem trhnedu. Nic není Nice. zajímavého, ale našel jsem je. O. Aha, dobré, ta voda už rozbíjí. Jak je, bojí 5. Jsem zabudl na to, že se to nerozbíjelo to. Ale taky také mám zimní A bájom. vidím těž zimný bajon. Jo? Počkej, tak třeba se potkáme. A tam vidím bažiny, počkej, až se ním odkaď přijedeš. Jsem na souřadnicích Tak. X 8900, je to minus 1500. Kde seš ty? Počkej, to jsme celkom blízko. Kde seš ty? Xko přesně nějaké máš. 8976. 8900. 900. 76. 76, tak počkaj, A zadkou minus 1504. ty vole, tak to uvidím asi tu trochu jinou, kterou jsem teraz přeskákal, tak to je 76 Ale nevidím tě. a tu nám máš, kolko? Zetko. Minus 1500. Skáču. Jsem na planinách. Napravo mám Můžem, les, prosím. za sebou zimní bájom, před sebou bažiny. Tu jsem. Kaj. Za tebou. A jo, čau. Jsem přišel od těla tam. Já se koupím Kámo, pojď BMC. sem, máme nahlédňák. Jo, počkej, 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 počkej. Tak to. Já se taky udělám screen. A za náma jsou oslové. Nebo to jsou koně? To jsou koně. Dobré, máš? Nice. Vidíme. Tak jsme se potkali asi po 20 minutách. Potom ti to pošlem, máš žádnou náhradu, chceš. OK. Máš teda co za shader, ty máš tady čepat. Sildro svůj brand. Sildro své 1.14x3. Je. A vlastně ještě si do FPS, tak. Pak to je v Někdy pohodě. stovka. Co si jde hrát. V tomhle zimním biomu No už by tak to mělo být. 60. Si sám zahraj Minecraft na 30 FPS okno. To je strašně sekané. Prostě jak jsem mal FPS, a protože je to celkem normální. Ty vole. Vině brát nemusíme. 45 je celkem už v pohodě. Jo, to jo. 60. Co to vypadá? Takový ten bílej ho mám. Ne. Jsi nechcel? Nebo ještě, víš, jaká je dobrá písnička? No. Na na na. Na na na. No tež? Tak. Když jsem to viděl, to video, tak jsem prostě nemohl. A to už To je má taky boost. taky 3 roky, jestli to než. No. Bude, v listopadu. Jo. Tak o to, ale termina. O, Oh, a to oh. vypadá dobře. Tak tady, to si screenuju souřadnice. No to, tak se tam ujeva k té vodě. Pěkný, no. Tak já mám screen souřadnice, že se kdykoliv můžeme zajít. A za to je double trhlina. Tak Tady Zetko za chvíli budeme mať. je, jo. Ještě nějakých 200 bloků. Ani ne. Kolik to je minus 900? 80, 200. 72. 70? 72, tak jsem tu. Jsem na ládě. To teďka čekej, já jsem ty trhliny ještě. Já mám 9000x. Já taky, ale... Chceš na Už řece, ty ne? vidím. Tu. Vidím. Tak teda Ne. zažibat tímto směrem. Jo, tak já No, už 3,5 ostáčím. tisíc bloků. To je pohodka. A máme 34 minut.
Reklama? OMG. Co? Reklama. Na YouTube, prostě taky se narazí, ba. OMG. No, copyright song, já reklamy, v tom se ty vole. Tak. Co to bude jenom copyright? Au, co to bylo? Aha, je pivovačko. Ty vole, ještě musím vypnout. Ale kde, králík. Zajíc, nebo co to je? To máš hlavu pět. Já jsem věděl, že zapnu to pivovačko. Já jsem myslel, že je vypnutý. Já jsem nevěděl. Já mám za to, že je bylo vypnutý. No a to ještě tak vypnul. To je jedno. Budem být. Aha, bunny killer. Zajec bílý s červenými očami. A ten musí mít... Tenhle je má vertikálně a on nemusí mít horizontálně, aby to bylo killer bunny. Hele, iglu. Jdem dovnitř. Taky. Čo? Jdem dovnitř. Tady kolik toho proběhne, já nevím. Je to to, počkej, tady to pod tím. Pozor. Jo, je to. Jsem v tomto ještě asi nebo. Ani. Tak to máš aspoň premiéru se mnou. Možná jsem tu, nevím, pozeral jsem. Jo. Ale. Bere, bereš to? Druhý. Aha, toto zaberem těž. Je toto. A tady máš... Hodí. Počkej, co nabízí ten Weakness. Ale Báro, tak můžeš. No, za 36 jsem. Ten dobrý. Aha. Co? Aha, to je ten požan, to je si ten. A to nič. Tak mám být ten zombie vesničan. A ty ho máš vylečit, ale tím, že je písmu, tak to není. Mám výkne za golden apple. Tak. 9 golden to jabko zobere, jo? 13. Tak já jsem ještě tak nahoře. To dobrát nemusíme, postel máme. Zoberem kaktus je favor pod zoberím. Zahodí. OK. Tačky ti to nechám, to je potom nechám. Postel tu máme. No, ta postel máme. Iron Barry mám dvě. Budu se hodit. Tak to jsem věděl. Zbral jsem aj ten cauldron. Jo? Počkej, a ten... Počkej, já druhou stranu. Ten varič na ty je pojezdný. Máš asi ty. Ne, nemám. Nemám z toho. Ne? No. Nemám. Nemáš to vážně? No. Tady to jsem akorát u sebe měl. Může tam to. Dá se vůbec rozbít? No to rozbíjá ruku. Nevím. To tak nechám. Možná totiž rozbít ani nejde. No tak jsme našli iglu, takže... Mám se uřadnice. Tak, ten kaberec. Tak dostaní. Taky kam běžíš? Doleva. Na Mexiko jdeme. Pěsok na sněžnou bému. Pojdi. Ještě nějaký 3000 bloků a jsme tam. Kolik to je přesně? 12450, no? 3000. TLS. Vidím. Původní zimní bájo, vzpomínáš? No. Dobré časy. 3 roky zpátky. Co hovoríš na nový snapshot Minecraft? Jsi to viděl? 1.12? No. No taky Optifine, já už jsem s tím nekonečně sérii hrál. Líbí se mi, že třeba můžeš už mít ty barany pusté, nebo že trošku upravili ty barvy. Mně se s ním páči ten crafting automaticky, že tam furt neskakuje. Tak a to se dá vypnout. Pojďme mají tu screen. OK. Máme, můžeme dát dvě nahradit, nebo do budoucího dílu. Když těž půjdeme na prieskom, tak můžeme dát opakovat. Tak další průzkum by dal tu termesa. Tak můžeš ten nahradit robit z toho screenu. Ty to, co jsme dali, a potom při Ice Spike si můžeme robit je screen. Uvidíme.
Tak jim to Takže pošleš, já si vyberu. No, já zase kombinuji všechno tři dokopy. Jo. Nějako. Tak jim to ještě potom pošleš tři dokopy. No. Díky. Já bude ani nemám nějak na to. To spojit. Tak já mám program o Windows. Jaký? Jak se to jmenuje? PixArt se mi zdá. Jo. Takže je to zase Prima 20. To je celkom dobrý upravovač. To je zvláštní. Efekty. No. Že v těch shaderech zpíváš s tím sněhem. Na sobě to železní brnění. Trošku je. Si, že se přede mnou. O. Je to celkom... O, tak ne. Ano, další screen. Se západem nebo? Mhm. Tak mám. Mhm. A jistě asi jsme chtěli mluvit úřadnice tohohle lesa, kdyby jsme někde chtěli to dřevo. Jdeme spát. Co? Vyspíme se. Můžeme. A dřevo jsem nechtěl postavit. Tak. A to má rychlovka. Jsem kliknul, až byl den. Já z té kávy budeme jich chvíli do kávu. Aha. Co pak? Zabere je. Co? Co se tam zabrá? Obi. O, co tu chci, já chci screen. Tak, můžeme jíst. Jirko, mě teďka připomínáš? No. Měli jsme poprvé hrát se shaderama v té konečné sérii. Ty screeny, jak jsem ti posílal. Really? Co pak? Ty reklamy. To se? No, tak to cesto video je trošku jen. Tak proč si neinstaluješ Adblock? Tak to na Microsoft Edge ne. Tak, se na Chrome. Chrome mám, ale tam fúha 60 fps videa a načítávať trošku dlho. Prosím to nakliknem a hneď to mám a ide mi to. Aj na 4K. 60 fps pohľadka na Chrome to hodím načítala, tak... Ja to tam mám obrácenie. Nie, mne ten Chrome ako pomalšie beha. Ten Microsoft Edge ide lepšie. O dosť. Tak to je, no. Tak to reklamy máš, to nevadí. Keď si vezmem, že z toho možno v budúcnosti niečo mať, tak mi to nepríde nejaké. Ešte čekaj, zase seš přede mnou. To dá nám chuť skočiť jedno a zase mi tak. Tak, tak je ešte nejaký 2000. To je celý. Spíš 1500. Zase ja celkový klikaný vezerník. Ešte vydrží. Prosím tě, máš novou klávesnici v prosinci. Tak mezi nem to je taková obyčejná klávesnice, to byl počítač z dvou myšku. No co myslíš, mám já? Tohle klávesnici mám už možná i 10 let a furt funguje. Čekaj, to to funguje, ale... Tak není nějaká odolná. Tak, to má asi nějaké sněžné paní. Funguje. Ještě u přesu parku mám pocit, že nefunguje shift. Tu jsou pláně. Máme pláně, takže... No. A za ním už se pokud se nepadu, by to mělo být. Pokud si dobře pamatuju tu mapu, za tebou. Dobrý, můžeš utíkat. Jak se to kouře? Proč jsem nic zabral? Chceš ji? Máš ten chod, já jsem to zabral. A ty. Červená. Ve tvarině, to se používá se mi. Tohle. Abo to je červená. No, tak i na pohybky se dá. Abo ta červená se používá na to. Fermented Spider Eye. Víš to ani nevím. Tak já aktuálně jsem nikdy moc nepoužívá, takže... Tak já jsem... Já jsem trošku odbočil i z toho Z-ka.
Tak. Idem týmto smerom. O to stojte, ani Škoda. oni spali jsou fakt široký, takže nemusíme jít přesně na ty souřadnice. Co je na to tam odhadujete? Ava. Vidím. Na chvilku asi zase bude zapadat podle toho světla. To jako vypadá. Tam je. Pas na klopu, zase kde mám bylo pěkně v záběru. Dobrý, tak zetko máme jak takž. Cirka. Jenom nějaký těch tisíc. Tak ještě tisíc bloků asi. Necelých, no. No vlastně tisíc, to je jako 12, 400, možná tisíc, no. Chci ještě pan, jako jsem tyto pasničky někdy počúval stále o ty GNCS. Teraz jsou s tím trošku slovenských reperů. Tak se nám tu vytvoří nějaký playlist. Nějaký seznam videí, který vždycky jenom pustíš. No, tak na YouTube budu být playlist a potom bude stále reklamy. To si skoro robím přes... Já bych to vždycky zapnu a... Pojeli si urobím přes Grow Music. Vovím Dell 70. Já to mám taky to. Užívám v tajemné pse. To je celkem dobré. A když si hraju třeba i sám, tak si to pustím. Třeba v nekonečné sérii tu hudbu. No tam jde pojeli strip. Mám tam tak, mám tam slovenský rap. Mám tam ještě také songy, které to počúvám. Karlo, Karlo vie, Karlo nepovie. Totiž. To môj spôžak stále spieva. Ty, ak ty to ďaláš, že mi vždycky začneš utíkať? Neviem. Pro parkour. Budeš ešte kousek? Ešte nejakých 500 bloků, za chvíľku bys to možná mohol už vidieť. No je to bude hrať za těma kopcem, vlastne myslím už. Někde za těma stromama asi, nevím. Kolik máš tam teďka času? Ještě mám čas. Tak dáme třeba to vysvobození. Mhm. Abo chceš ještě ani bajos? 400 bloků, 450. Nějaká díra? Vidím. Ale nikomu moc to nevedá asi. Aha, hlavně za těma kopcema už to bude. Musí to tam být. Už máme 12 tisíc x-ko. Tak doufám, že jsem si napsal dobře ty souřadnice, ale zní bájom to je. Tak snad jo. Víš, jak se tam nahoru, no. Víš, tak jsme si udělali takový menší průzkum. No. Já si nevím, víš, hovoriť. Co? Nič. A? Už je vidím. Já jsem je ještě řídil. Takový, v těch šedech to má takový matný tenhle. Má to takový světlý jako v klasický. Hello. Medvěd. Ale písvu. Prosím tě, kdybys to udělal takhle, to je jednodušší. To je nic nerobím, tak já jsem ho nechcel zabíjat, jakože. Já jsem chcel buchnout, nech se na mě pozrie pěkně. Jemu trošku poobjíma. Jo, takže... Jak chceš dát ten screen? Tady třeba na tom kopci dáme? Nějaký ice spike vybehním. OK. Například, čo vím. Říkám, dáme dozadu, jak teďka vlastně koukáme, tak to má asi 2 nebo 3 tisíce bloků na šířku. Tak já jsem hore. To je, co jsem dostal tady. Parkour po vodě. Ukáž. Tak to vydal skvěle. S tou válkou výši. To se nechcel. Tak mám. Tam nějaké shadery, nějaké selsky, jako to chtěl vyzerat. To trošku bude méně FPS, ale to nevadí. Na screen jenom. A to je dobré, mě vyzerá. Já už ten screen udělám. Dám tam Chocapic Ultra. Nechám si to načítať pekne, počkajte sa otočím, ale nechvím sa tam dám zoom, nech to načíta pekne všetko. Ja dívaj, když ale taky pošlu ty screeny, co jsem udělal. Pak sa musíš pokochat.
Tak. Dobré, mám. Tak. Počkej, ještě se pojede takhle, já si udělám taky screen. Dobré, tak 3. Tak nic sír. 3. 2. 1. Tak mám. Tak. Já se někde pozřeji ještě. Počkej, já se teďka půjdu před ty spikes, ale fotím si souřadnice ještě tak pro portál, jo. OK. Tak já nevím co, jestli se chceš pohledat dál ještě. To je stejně noc. Ale taky máme 50 minut. Budu stopy teďka předsvaklo. Tak třeba tady si udělám screen. Tak mám. Tak já nevím, nepadneme se už domů, když mám 50 minut. OK. Tak počkej, já ti najdu ty souřadnice, jo. Můžu? 6771. No. 70. Mám. A minus 7056. Já opečko. Nemáš? Ne. Jo. Tak jsem doma. Je to zrovna, proč nemáš, no to je jedno. Tak já portuju k tobě, jo? Já nevím, jako, jestli se mi to chce jít zpátky. Ne? No a to asi vytřítíme potom. Počkej, kam to dáš? Co tam dáváš? Tady máme truby. Dřevo, dřevo. Tak já jsem dal semínka. Knížky dám se. Kolik máme knížek? Skoro stak. A skoro 300 knížek. Postel si sem dám, houbu sem dám, sapling sem dám. Hele, my to tmavý dřevo máme, saplingy. A dám se pálit jídla. Trochu dám tu fauru pod mařem, tak tu kalbu, tu společnost, tu fauru, tak. Tady to dej. Tady jsem tím drahým, ne? Ty nugety. Tady ten runbar, tam můžem dát. No, až taky ještě přepálit to z těch obcí, to jídlo tady. Se peče. To jsem dával. To zase je. Čekaj. To jsem to dával. Co? Tady to je to jídlo. Mám ho. OK. Spíme? Spíme dál co? Prostě to mám jedno na zuby, co si nechal inventáry. Pojď spát. Možná si robím sekerku. Ještě. Tak to potom ještě. To to bude rychlo. Jo, já jsem si taky dělal lopatu, já jsem začal natáčet, kde tady ta kamera mě za brzo odejde. To mám poslední ten crafting tam trošku budeš si. Bylo třeba se na těch pecích. No. Tak zeky, tak já kopu souřadnice spikes. Cedulku, můžu? Tak. A kam, kde je dřevo, kde je dřevo, tady. Takže další je mesa. Já bych klidně i tady to nechal, tady tu druhu s těma věcma. Co ty na to, tohle? Pak nám odkopu tohleto. Tak to už končíme. No, já vypnu music, se nechce. Můžem? No. Jo, tak my to teda pro dnešek ukončíme, děkuji za shýlití, doufám, že se vám video líbilo, pokud vám zapomeňte odhodnotit, rádi se vaše hodnocení přečteme a zase někdy u dalšího dílu. Ahoj! Čus!